No. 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 Teďka si tenhle zdrhne a potom tam přiběhne. Přestaň těžit tu hmotu. Ale já ji natěžím. Vyrábím z ní peníze. Ale proč? Na nic ti to není. Pokud s tím nepřestaneš, budu tě muset zabít. Tak to zkus. Ale nic z toho není reálný. Co dělám se svým životem? Už nic nemá cenu. Nemůže to být žádný jakoby dorozvinutý dlouhý hodinový příběh, to je to to samé jako videa, že? Víte, jak dlouho to trvá, než to člověk prostě natočí a na to štětu se stříhá, takže aby jsme to stihli všechno do těch dvou hodin a takhle. On to vlastně vzal přes to plno. Jo, tak můžeš.